I'm Arif Iqbal, and you're watching WNS News. New details have emerged on the attempted abduction of Hanako Arasaka at the Arasaka-sponsored Dashi Parade. Early accounts first reported that the assailant struck as the parade was in full swing. They overwhelmed and seized control of the Arasaka Heiress's parade platform. Fortunately, Arasaka security forces, under the personal direction of Yorinobu Arasaka, quickly tracked down the abductors and secured Hanako-sama. Yorinobu-sama has since issued a public statement condemning the perpetrators' deplorable actions and promising swift retribution. To those who raise a hand against the Arasaka family, I promise you, we will rip the hand off and pour salt in the bloody stump. Well, looks like the gloves are coming off. Dobrý večer, přátelé, dobrý večer. Dneska nestíhám skoro vůbec, že dneska to bude pravděpodobně kratší stream. A jak jsme na tom? Ta příběhová záležitost. The hotel pissed to Sophia. That right? Mm-hmm. Good place to die. Just not today. Oh.
Nezabíjí na tentokrát nic, jo. No, už. Ahoj Jiří, ahoj Jiří. Ano, taktéž. Taktéž. Dneska už jsem musel vařit. Ještě si užíváš pečivo? Tak. Já bych řekl... Jo, Judy mi vlastně volala. Tak se zastavíme za Judy. Jsou jedny a ty samý, co byli u toho motelu a buleli tam. Že bych se měl pustit právě do těch všech vedlejšáků. Protože v hlavní příběhové lince bych řekl, že se blížíme jakože hodně rychle k finále.
Burdoff's herself to express her undying gratitude to you for saving her. Stop talking. I was only gone an hour. Checked her pulse? She's gone. Checked her pulse? She's gone. How'd this happen? I don't know. Told you. Evie was lying in bed, like always, when I went out. And I got back to... Fuck. If I'd just known, I'd have... Je tady hodně velký průvan, jak tak koukám tam na ten bonzový. Don't blame yourself. Won't solve anything. I should have sensed something. That it was off. Stop. Couldn't watch her 24/7. She made up her mind. Would have found a way. Always. Gotta do something with her. Don't want any trouble. I'm calling the badges. Can you carry her to the bed? As if that'll change anything. Not sure we should move her before the badges get here. She's just another dead whore to them. Nobody'll care. Least we can do is treat her with some dignity. I need to report an accidental death. North side, Jackson Street. No. No imminent danger. Suicide. Tomorrow? No! Today! What part of dead don't you understand? No, she was not pronounced dead by trauma team. If she'd have had coverage, we wouldn't be talking. And fuck you! If you don't want to move your asses, why don't I come down to the precinct and trash it into bits? Now will you come and arrest me, you pussies? Fine, I don't give a fuck what you write me up for. They'll be here soon. Told me to keep her on ice until tomorrow. Can you believe the balls? Welcome to Night City, where your address says more about you than anything else. We should have never come here. I'm gonna put something on her. I'd rather she look like a person than a body. Could you wait outside? Close the door, V. Please. I'm a cig. Didn't know you smoked. Quit. It's been years. But right now I need something besides air in my lungs. Please, V, just one. Here. That was her smoke case. She smokes some strange boutique brand. That's Evie. Whenever she pulled on a new face, it was down to the details. A lot of people know the real Evelyn, who she really was. No. Nobody.
I let her down. I thought if I gave her some space or time, she'd get back on her feet. Stay strong, Judy. Don't let this tear you down. You know what? Let's just not say anything for a minute, okay? Her condition, couldn't think about anything else. Tech-wise, she was clean. Doll Shard was operational, uncorrupted. So, psychological trauma had to be that. Did some more digging in her virtues, found Woodman. He kept her. Had his way with her. The things he did. And once he got bored, he pawned her off. What did Woodman do to her? Did you see it? Yeah. And I really wish I could unsee it. Wait, so you found other recordings? Had another look at the corrupted ones. You know, lots of static. Hard to pick up anything, really. At some point, I stumbled on something like an echo of the spat we'd had. Last time we saw each other. But I know she wasn't scrolling. Then why was it saved as a virtue? Got no explanation for it. Maybe she recalled it later, relived it, almost. Implant could have been on when, you know, as a defense mechanism, escaping into the past so as not to live in the present. I had no idea that guy was such a monster. I saw him as your average tricksy sleazebag. He puts on a convincing facade. I knew him. But I never thought him that sick in the brain. Gotta be something I can do about it. Like what? Don't know yet. Think I'll call Suz. Thanks, V. Sorry, but I'd rather be alone now. Promise to keep in touch. Sure you don't need anything? No, but sweet of you to ask. Anything comes up, holler on the hollow.
Mě to nudí jít dovnitř. Další smutná záležitost. Zrovna včera jsem se o tom zmiňoval, že ty vedlejšáky tady jsou takový jakože docela těžkopádný, kolikrát smutný, hodně často. Nebo těžkopádný, takový jakože těžký kalibry to jsou. Nějakou zelenou, tak už máme na to, aby jsme ji koupili. Zkusíme jí zavolat už, jestli už to nepůjde. Už to půjde. Tak schválně, jestli nás podrazí, když to uděláme v pohodě na klenc. Reálně za prachy. Yeah. Spellbook. You got it? I do indeed. Tucked away somewhere safe. You want coordinates? I need to see my money. Are you trying to fuck me? No, not at all. I just... Because I really got it in for people who try that. Always tempted to end any conversation like that. Violently. Abruptly. You'd be making a mistake. A big one. I'm not out to con you. Also, I'm not a victim.
I'm prepared just as well as you are. Hmm. Dobře. Damn, this stinks to high hell. But okay, take you at your word. You won't regret it. Better not, or you will. Bigly, giving you my word on that. Just flicked you the coordinates. Mm-hmm. We'll see. Hmm. Okay. Vypadá to, že nás nepodfoukla. No, u toho motelu už jsme se jednou potkali. S někým. Zetatech XPR. Gotta be like 50 years old. At least that. Had one, you know. Top of the line back in the day. Pokusíme se to prolomit. Nebo ne? Čím začne? Uděláme jenom ten malvér. OK. Tak, vrátíme ho. Hexa. Welcome back. So, ready? You? Rogue should be here any minute. You can leave. I'm not serving you a thing.
What's it like, working for Rogue? It's fine. But that's it? Fine? You want info on Rogue? Ask her yourself. I'm sure she'll be ever so obliged. Listen, from one Netrunner to another, you got any pro tips you could spare? Don't see why not. If you're cool with Rogue, you're cool with me. I can sell you a few tricks of the trade from the Bartmoss era. Rach Bartmoss. The Bartmoss. Tell me you're fucking with me. Before dropping off the grid, he unleashed a slew of ice-breaking grams and protos in the darkest corners of the net. I heard how paranoid he was. Any idea what happened to him? Who knows? But I was able to dig up a few classic Bartmoss relics. Here, let me show you. Oh. Co takhle jsme nejdřív vrátit prachy? Jo, aha. Teď jsme mu to ještě nevrátili. Každopádně tady máš nějaký zajímavý. Chyba zbraně. Nákaza. Vteřinku, odskočím si. Thanks. Hello?
Tak, dobrý večer, co pak to tady máme? Nějaký hostík, Modesto.cz, díky za ten hostík, díky, díky. Vítej, vítej. Vítejte. Tak, čekám, co se bude dít. Jo, hraju Cyberpunk poprvé, je to můj první run, tohle z toho. Tak. Takže. Pink, tenhle ten máme. Proč mi to neporovná? Hele, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Já jsem na to zvyklý. Já jsem bývalý tankán, bývalý vodkař, takže většina mých diváků prostě jsou zarytý tankisti, ostatní hry je tak nějak jako, že moc neberou, takže tady prostě moc diváků zatím není. Takže asi tak. Je škoda, že mi to ten kyberware, který mám nainstalovaný, a vůbec i ty věci. Hele, začátek je strašně takovej těžkopádnej, ale fakt hrozně těžkopádnej. Prvních 25 až 28 hodin možná té hry je strašně těžkopádný. Člověk vůbec neví, která by je. Odfláklej prostě začátek, že vlastně člověk jakoby nemá takovej ten pohodový průnik do té hry, kdyby jako jasně bylo daný takový to jako co seš, proč seš, jaká je tvoje minulost a tak dál, prostě takovej ten příběh je takovej strašně kostrbatý na tom začátku. Ale když to člověk přetrpí, tak jako ten příběh je potom pohoda. Jo, potom to člověka vtáhne. No a samozřejmě druhá věc je optimalizace té hry pro slabší stroje. Obzvláště, když ještě člověk to chce takhle streamovat jako já, tak je to prostě opravdu hodně bytomý, no. Jsem tam nějaký bugík, tam je, ale zatím jsem nenarazil vysloveně na nic, co by bylo nějaký jako game breaking. Ale ten začátek, strašně divně udělaný začátek, úvod do toho celého, a pokud člověk fakt nemá to naštudovaný, načtený prostě různě po internetu, ten lore té hry a toho všeho, tak prostě absolutně neví, která by je. A Myslím si, že to je ten hlavní kámen úrazu, proč tolik lidí to vlastně jakoby tu hru ani nedohrajou, ani neskoušejí, nedají šanci, protože jako být 25, pomalu 30 hodin ve hře a nevědět, která by je, prostě pořádně netušit, co se děje v tom příběhu, co, jo, a tak dál, tak to jako asi hodně málo lidí prostě zkousne. Hezky, hezky. No, na to jsem já teda naštěstí zatím nenarazil. Teda. Na žádný takovýhle bug. Škoda, že tohle... Já tam u něj nevidím. Já tady vlastně nevidím to, co mám nainstalovaný. To, co používám. Abych si mohl říct, je, hele, tady má o chlup lepší třeba. Ještě teda zrovna teďka na to nemám ani prašule, ale jako je tam spousta věcí. Ale pravděpodobně to, tak nějak to tuším, jo. Tuším to, tohle je vlastně můj první run za Nomáda, potom si od toho dáme pauzu, třeba já nevím, na čtvrt, na půl roku, potom zkusím další run třeba za něco jiného, za Dítě ulice a zkusím si samozřejmě zvolit i nějakou jinou cestu.
potom, když to budu hrát vlastně za tu jakoby jinou postavu, abych se třeba potom podíval někdy za půl roku i na ten nějaký jiný konec a tak dál. Jo, jo. Uvidíme. Ale jinak prostě ten fakt je potřeba prostě se překousat přes ten šílený začátek, který je asi fakt, jak prostě na ně tlačili, aby to už vydali, tak to prostě strašně uspěchali prostě. A je to na tom znát. Strašně to té hře ublížilo. Úplně hrozně. Ta hra je, jako kdyby ji někdo dělal pospátku, od konce. Čím hlouběji, jako čím více člověk blíží konci, tak tím jako je to lepší. A je vidět, že jako tam pracovali víc, než na tom začátku, který je prostě strašně jako z rychlíku prostě vzaný. Že vlastně člověk si jakoby v tom začátku, v tom úvodu si vlastně vůbec není člověk schopný vybudovat nějaký vztah s těma postavama, ať už s tím hlavním hrdinou, vlastně s tím hlavním charakterem té hry, ani s těma vlastně jakoby parťákama a tak dál. Vůbec tam není prostě žádný, jakože člověk si k ním nevybuduje žádný pořádný vztah. Jo, takže jako, a to je prostě škoda. A to celé prostředí prostě, když vlastně zjišťuje, jak to funguje, proč to funguje, když neví, jak ten svět, na jakých reáliích, jaký tam je pozadí toho světa, jak to jako má fungovat nebo nemá fungovat, a vlastně všechno si to akorát zpětně dohledává pomocí těch nějakých textů, deníků, těch jo, a teprve jakoby to pochopí, tak to je takový jako, ten začátek je fakt krutě nepovedený. A klidně by si to ještě třeba rok, dva klidně zasloužilo ještě, aby na tom pracovali, než to vydají. No nic, dáme mu tu knihu. So, you got the book? You got my Eddies? As I says, V, I am a serious man. Amount is agreed, all yours. Hold on. The tablet's worth heaps more. I know that, and you know that. Maybe it is, but I offered you a price and you accepted it. Any contract can be declared null and void when a party thereto is proven to have acted in bad faith. All right. Have it your way. You are hereby awarded a bonus. Pleasure doing business with you. Later. V, word of advice. Don't pull shit like that with me. Just don't. Tak. Tak a už s ním nic nemůžu, jo? Tak. Jdeme odsuď. Tady to ještě dělat nebudeme. Teď se podíváme na ty nějaký další odlejšáky, které tam máme. Ready? Rogue should be here any minute. Ne, Johnny, ještě ne. Ještě nejdřív budeme dělat nějaký jiný. Odlejšáčky si zkusíme udělat. Mm.
Jo, zkusíme se podívat, kdo pak to po nás chce zase návštěvu v Noutel Motel. Jestli to bude repeté, nebo jestli to bude někdo nový. Tyhle ty objevující se a mizející auta a postavy jsou taky sranda. Preventivně si to tady uložíme. You wouldn't show. Shouldn't have, to be honest. Why not? Normally only work with fixers. Clients that avoid them tend to be bad news. I just care about my privacy. Mm-hmm. Everyone wants their privacy. Maybe, but not as much as me. Fuck me. It's you. It's me. Lizzie Wizzy. Hola. Sit, please. Let's talk. Okay, so what's this about? I think you can guess. I'm in trouble. Mm-hmm. And what kind? Good question. Been a rough year. Creative block. Can't even say the last time I made anything worth listening to. And to make things worse, I fell in love. Hmm, tohle by mohl být taky skrýnek. Hnedka ho udělám. Tak, pojďme na to. Šup. Budu mít aspoň připravených jich do zásoby i pro nějaký další rany a nebudu se tím potom muset zdržovat. Třeba. Třeba taky ne. I'm so sorry. And why is that? Sooner or later, love will only let you down. Guess it'll be sooner. So, we talking a man, a woman? Oh shit, these hands. Sometimes it seems like I just brush something and sparks fly. Anyway, a man. His name's Liam. Liam Northam. Been together a few months, but I think he's cheating on me. Mm-hmm. Okay. Why the suspicion? It's so cliched, it's embarrassing. Whispered phone calls in the bathroom, strange receipts. Secret meetings in the middle of the night. Any specific event come to mind? My mind. That's
That's a touchy subject. Why? Don't know each other well enough for that, V. Mě pohozuje. OK. Tak si dáme ještě jeden. Tenhle bude lepšejší. Tenhle bude lepšejší. Tak. Talk to him at all? Tell him to his face? You're adorable. Imagine this. We're never alone. Not really. Always surrounded by assistants, PR reps, makeup artists. I stop smiling at him for one millisecond, it'll be all over every scream sheet in this town. Understood. No, you don't understand. Not until you've lived it. Millions of eyes trained on you constantly. It can be beautiful and terrifying. Liam Northam. Nah, don't know him. Tell me about him. 40-ish, sensitive, guy who never wanted for anything. You know the type. Heard they exist. How'd you meet? He's my manager. I know how it sounds. I never meant to. He's not even my type, but... But? Your body can be chrome, but the heart never changes. It wants what it wants. So what's my role here? What do you want? Proof. And then I'll end things. For good. Budeme ho špehovat? Jestli ji fakt podvádí, nebo ne? Liam goes to Riot all the time. Think he meets someone there. I want to know who. You'll find out for me? Not so fast. The scratch? You'll get it. Sure hope so. Question is, how much? God, how mundane. No idea. Scads and scads of scratch. You happy? Mm-hmm. You know, for us mere mortals, the mundane matters. Sometimes means the difference between life and death. Don't lecture me. You want the job or not? Can count on me. Perfect. Remember, I want specifics. Details. Recordings or pics if you can. Sure. Keep it in mind. Good. Now go. Proč mi znova píše? Díky. OK. Tak jdeme. Víc s ní nepromluvíme. Proof. And then I'll end things. For good. OK.
Tak budeme trošku proklepnout. O, skvělý FPS zase. Skvělý světla. Co vy tady vyvádíte? Tak. Jdeme do Riotu. What was that? It isn't right. It's like they forgot people live here. They think AVs don't make noise. Where you going? Club's closed. Same here. A večer. Okay. You know what they said? If it bothers you so much, go get some cochlear plugs. My windows rattle. Where you going? Club's closed. Je ještě málo večer, nebo jak? Where you going? Teď nemůžu čas přeskakovat. Tak, půlnoc už je OK. You look okay. Go in. No. Dobře, děkuji. Looking for a guy. Name's Liam. Liam Northam. Know where I could find him? No, you can fuck off, Merc. I ain't talking. Listen, it's important. I'm sure to you, me couldn't give a flying fuck. Okay. Hey, ten cuidado. Tady je to nabitý. Hmm.
Dobrý, stačilo. Barman. Jako vždycky hledej odpověď u barmana. Hey, Linda. Champagne to the VIP room, stat. Okay, just let me give three their check. My oh my, look at him, so handsome. Busy night, huh? Real busy, yeah. You looking to spill your sorrows? This ain't the time. Oh, watch it. You'll swallow a fly. Nice tunes. Good work, music. Yeah? Wouldn't know. I've filtered out music and other ambience since I started here. Be deaf already if I hadn't. Looking for Liam. Liam Northam. Ah, that one. Fuck. Can't stand that gunk. Bad tipper? Uh-huh. Plus, he's a jackass. Output's even worse. Output, huh? Interesting. Anyway, where's he at? You know I can't tell you that. It's important. Sure it is. You don't look like someone gets caught up in bullshit, but I can't. Seriously, sorry. Budeme mu vyhrožovat. Taxíky mám hotový. Už máme vlastní. Kyberpsycho už je ještě nemám, skoro vůbec. Tam mám teprve jenom nějaký tři. Make up for all those bad tips. In the VIP room with some new output. Ordered champagne, so it's a party. But, you didn't hear it from me, yeah? Sure. Ne, my jsme v pohodě. Žádný vyhrožování. Násilí není potřeba, dokud není potřeba. What do you got here? Booze mostly, but not entirely. OK, má tam nějakou žábu. Je ve VIP. Tak jsou záchody. Co jsme to tady našli? Služební odznak nějaký. Hele, určitě bych bral tady nějaký nápoj, teda, nebo něco, který stojí hnedka vedle pisoáru, jo, ten bych si určitě vzal. Tak co se dozvíme? Že se tam nedostane... Jo, aha, moment. Dostane.
tady. Sorry. Fuck, výtah do VIP. Zajímavý. Right. Let's see what's here. Hmm. Nikdo nikde. Co tady mají? Champagne? Nice surprise. Consider it a token of my gratitude. I know you don't often agree to use the relic, but, well, you don't usually make an engram of a living person either. Oh, come on. Arasaka's taken a keen interest in Lizzie's career. Be a shame if it ended prematurely. A backup copy seems to be the most sensible solution. About that. Once you made the backup, can you tweak it to remove undesirable traits? Because Lizzie, ever since her conversion, she hasn't been herself. I'm afraid that's impossible. Engrams saved in the Secure Your Soul program cannot be edited. But how significant would these edits be? Significant? Sometimes I don't even recognize her. Other times, never mind. Let's have a drink. To our partnership. Oh, fuck. You heard what I just heard, right? Relic. They want to do her like they did me. Mm. Not exactly. They wiped you. Here, they just want to make a backup. A backup? V, we're talking about a person, not your vacay snaps. Guy didn't even ask. He's just going behind her back. He's got no right to do it. Nobody has that right. Especially without her knowing. Shit. How do I even tell her? Don't have to. Camera in there. Where there's a cam, there's footage. Pěkně hezky. No, tak vzhledem k tomu, že to hraju teďka za nomáda, tak samozřejmě máme romanci s tou, vypadlo mi její jméno. No, honem. Nomádka. Jo, ano, panám. Tam máme samozřejmě romanci. Potom jsme si užili chvilku s tou korporátní ženou. Meredith Smith, pokud se nepletu, tuším. A s Evelyn jsme si neužili. Ne. Máme tady na to první kontakt. Elizabeth. Já ji tady nemám. Zajímavý. Každopádně jsme z toho získali asi nejsilnější jakože zbraň zatím ve hře, tupou. A to je obrovský dildo, který teda jsem si hodil do toho, do krytu. Jenom jednorázovku, no, chtěla si užít. Já ho tady taky tuším, že ho nemám.
Ne. Ale je to prostě normální obrovský dildo jako, jako palcát a dává neskutečný bomby. Jako jsem říkal, že když někdo tu misi dělal, zrovna tady tu, a právě jsme se, právě dostal jsem pozvánku, že se mám za ní zastavit do Notel Motel, tam, kde jsme právě teďka byli. Takže jsem tam dorazil, proběhla vášnivá chvilka a jako odměnu jsme vyfasovali prostě obrovský dildo z rukojetí, který dává neskutečný bomby. Zavolej. Mám jí zavolat? Nemám ho konfrontovat? OK. Ale uložím si to ještě tady. Hello? V? What's up? Got some intel on Liam. And? Is it what I thought? Aha, možná ještě ne. Ještě s ní možná nebudeme mluvit. Ještě chvilku budeme pokračovat, jestli... Krom toho, že on si tady s ní chce udělat de facto kopii. Jestli se tam ještě nebude dít něco víc. No, ale tady se nic víc neděje. Meredith. Ne, k sobě ne, pozvala mě právě do toho Notel Motel. Schválně. Nebo tohle z toho. Ne Smith. Tohle z toho. Stout. Meredith. Stout. Tak. A to... Od ní jsem dostala... Dostal tohle z toho. A pozvala mě tam a potom mi ještě od ní přišlo tohle stvo. A proběhl takovej nezávazný, absolutně jednorázový sexíček. Jo, ten telefon.
ten telefon. Jako, tak nic, no. Hello? V? What's up? Got some intel on Liam. And? Is it what I thought? No. Worse, Lizzie. Much, much worse. What do you mean? Listen, don't know the deets, but Liam, he wants your engram. Wants to copy you. What? But why? He said he's afraid. For you. And of you. No. No, I don't believe it. You hear me? Not a single word. You're lying. Got the data to prove it. Here, listen for yourself. No, no. It's... no. Fuck! Judith? Já neříkám na ní asi nějak zrovna nic moc. To zrovna postava, která byla jakože asi jedna z nejpromovanějších postav z té hry. A nějak jakože, ale jo, jako napsaný to asi je jako dobře, ale jako že by to mělo být, že by měla být něco extra, to asi ne. Jo, máme úplně hotovo, takže můžeme odsud vypadnout. Tak, jdeme další vedlejšák. Ale když už si to hrál, jak je tohle to daleko, daleko od konce té hlavní příběhové linky? Abych si to zbytečně neutnul, kdybych do toho šel. Jsme vlastně po tom, co už jí máme unesenou a tak dále. Tohle je poslední mise? Aha. Aha, no, tak to si ji tady nechám. A mezi tím odmáznu všechny tyhle sty, co tady mám. Protože mě moc zatím netáhly takový ty souboje. To jsou asi jakože vedlejšáky, který mě moc tak jakože moc netáhnou. Takže se zaměřím akorát na ty psychozabijáky a tady na to, co mi tady teďka naskákalo. Půjdeme půjčit na chvilku Johnnymu tělo. Tohle to si dáme asi teď. Předáme na chvilku Johnnymu velení a budeme doufat. Nic mi neříkej. Vůbec nic. Žádný spoilování. Ještě ke všemu, když jsem už skoro před koncem. To tady jsou, teda dneska tady třeba zrovna není, ale jsou tady jiný experti, který se snaží mi nic neříkat. Který se mi snaží nic neříkat a říkají mi všechno a ještě ke všemu mi říkají, jak mám tu hru hrát, co mám dělat, jaký mám dělat rozhodnutí a podobně. Don't have to. What? You gonna use your charm?
Folks never said no to me. Ever. Co pak nám tady přišlo ze zprávu? Takovýhle drobný věci ne. To je mi úplně jedno. Ale kam mám jít, kterou misi mám hrát jako první, jak mám v té misi se rozhodovat a tak dál a tak dál. Víš? Ale jak hodně velký rozdíly v gameplay a ve finále je u těch různých cest, to znamená nomád, dítě, ulice a korporát. Je tam nějaký hodně jsou tam hodně zásadní rozdíly a přistupují i ty NPCčka k tobě trošičku nějak rozdílně, aspoň, nebo je to veskrze úplně skoro stejný. Kromě nějakého akorát úvodu třeba. Je to to samý, to je škoda. Děláš stejný mise, se stejnýma lidma, přistupují k tobě stejně, tak proč tam jsou nějaký rozdíly? To je opět další věc, která je prostě extrémně nedomyšlená. A strašně mě to naštve, protože si to budu chtít vyzkoušet. One more time. We're just gonna talk to Rogue about Smasher, right? Then you'll hand me the wheel and hop back in the passenger seat. That is the plan. Don't worry. I'll be gentle. You might even enjoy it. No tak jo. Johnny, nemám tě rád celou hru, nejseš můj kámoš. Prostě tě strpím. Tohle si to ti dělám jako laskavost. Opovaž se mě extrémně skla. Okay. So, ready? Fucking time. Look a little different. Fuss with your hair or... Fuck, it's good to be back. Never knew you'd gone off somewhere. What's your poison? Clary by se mnou neměla mluvit, protože ona je na mě taká naštvaná. Já jsem totiž zkusil jsem si obě dvě varianty. S tím závodem, to finále, první, že jsme sledovali toho týpka a ona ho tam potom rozstřílala, úplně zbytečně, i když teda vlastně z toho ve skutečnosti dolezlo, že vlastně to byla teda jenom běžný závod. A že to nebylo tak, jako že by toho jejího manžela. Ten chlap jakože zavraždil, že to byla vražda. Jsem si řekl, že zkusíme tu druhou variantu, aby teda ona nebyla vražetkyní. A na podruhý jsem zkusil to jet a prostě vyhrát závod. Zvolit tu variantu, vyhrát závod. Nedostal jsem nic a ona je na mě naštvaná a pokaždý, když vlezu sem do záhrobí, tak na mě od baru řve, že mi nenaleje, že mi nedá ani panáka, že si o mě neopře v podstatě ani kolo. Prostě je na mě naštvaná a nemluví se mnou. A to, že teďka se mnou mluví, aniž by věděla, že vlastně Johnny je ve vedení,
je docela chyba té hry, ona prostě se mnou nemluví. Odmítá mi nalejit a cokoliv. Hele. Sleduj. Odejdu, aby se to resetovalo tady. Nemůžu. You? No, you can leave. I'm not serving you a thing. Jo, a to je všechno. Ona prostě vůbec se mnou nemluví, nereaguje na mě. Tak asi vlezeme do Johnnyho. Nebo Johnny si teda hupne do vedení. Ale jako je to v pořádku, já jsem za to rád. Ona není vražedkyní. Ona nezabíjela, ona nevraždila, jenom tak pro nic za nic. Jako hloupou pomstu za to, že vlastně ty dva chlapi se nepohodli v tom závodě. Jo. Takže já jsem rád celkem za tenhle ten výsledek. Jsem v pohodě. S tím. Judy, copak co Judy? Mhm. Klidně bych se přidal na ožíračku. Let's get out of here. Okay. I'm ready. Pohřeb už byl? Teď už mi psala, že měla pohřeb. Look a little different. Fuss with your hair or no, a taky na mě jako reaguje úplně v pohodě. Ona samozřejmě nevidí, že jsme Johnny Silverhand teďka. Ale reaguje úplně jinak, což je prostě chyba. Já jsem dostal vodní zprávu jenom, že měla pohřeb. Tequila old fashioned. Top it up with beer. Sprinkle in some chili. Silverhand special. Been a while since anyone ordered that. Give me another. You got it. To už bys nastačilo, ne? She's Ryder. May mean anything to you. Mm-hmm. Tattoo guy. How do you know that? We go back. Where'll I find him? Got a salon in Watson, Pershing Street. Johnny, so Johnny, Johnny. Billy Goat or the other one? Co je to druhý? Other one. He's gonna love it. Sure he will. Jeremiah Grayson. Heard he's an operator for Smasher. But you didn't hear that from me. Hey, who are you again? Yeah, could say we had something in common. Ruby Collins. Sloppy second for Grayson, after I banged her.
What the? Hey, drink slinger. Jo, mě se mě snaží zabít. About me? Let's get out of here. Tell you what I heard, then you'll show me if I'm right. Just got a little biz to take care of first. Adera, to jsme potřebovali vidět. Yo! Get your fucking paws off Ruby! She ain't going anywhere with you! She's on that clock, got it? Fuck, I missed this. Be waiting outside. You waiting for me? Let's go back to my place. Pěkně do těch střepů, no. Martin Street. But take the long way. Look good on you. Got a light? Ježiš, to nám bude blbě. I'll call. Ruby, focus. I need to talk to Grayson. Hello, Night City. Spit blood first thing every morning. Talk about something else, please. Sure. First time you walked up, sensed there was something familiar about you. Blah blah, Johnny told you. Gonna make me wait all day? You don't seem surprised. Was surprised, but not anymore. You probably don't remember. I got flashes here and there. Not everything, thank God. He called me early morning. Of course, I thought it was you. And I thought, cute kid. Too bad he's gone completely whacked. You came to see for yourself, huh? Morbid curiosity? Mm-hmm. And I found Johnny Silverhand.
feels, weird. This. You knowing about Johnny. Face is changing, you know? Still look like V, but that mean smirk, I'd know it anywhere. How he talks, moves, how he smokes. I don't smoke. I know. Could never confuse you two. So sleep soundly. Smasher. He tell you about him? Yes. Didn't know he'd come back to NC. Johnny found some way to get at him. Wait. Grayson. Jeremiah Grayson. Works for Smasher. Johnny got a tip off some stripper, don't ask me how. Ebonique. Just that. Still, let me see what I can do. We're gonna get that son of a bitch. Know what Smash has been up to all this time? Disappeared after the Sokka Tower assault in 2023. All thought he was gone for good. Then suddenly reappeared. Did a few Mondo jobs for Arasaka, then went right back to ground. Nobody's seen him in years. Except Grayson, apparently. Can I help at all? In your state? You're useless. Almost. Holo buzz you when I learn something. Okay. Unbelievable that bastard's somewhere in your head. Hmm. Oh, fuck. No. Oh, fuck. Never again. Had no idea the pills would lay you out like this. Maybe it wouldn't be bad if you hadn't chased him down with fuck knows what. You ought to be the one puking right now. Yeah, well, life ain't fair. Yeah, you sure picked the right moment to bolt out of my body. Ought to be happy I left it all. For a moment there, you did seem like you were thinking about staying. I mean, you had such a good time. Don't trust me after all, huh? I know you thought about it. Saw it. I did exactly what we agreed. Let's get out of here. Ah, shit! Jo, to už mám hotový. Už je, co se vymazalo ze světa. Bylo to zajímavý, bylo to zajímavý. Kolikrát ty vedlejšáky no, já jsem šel tou cestou, kdy jsem se rozhodnul mu to říct. O co go. Protože já furt zastávám ten názor, že nehodlám nevědomky bejt něčí loutka. Když už, tak o tom chci vědět. Ach, chtěl jsem, aby jako, že oni měli tu šanci se rozhodnout, jestli teda jak s tím naložejí. Pokud budu něčí loutka, tak to chci vědomně podstoupit. A ne, že aby nevědomky mě někdo přepsal a udělal si ze mě prostě loutku a já o tom neměl ani páru. Takže jsem jim to samozřejmě řekl, nic jsem nezatajil a
odpověď bylo, že prostě jaksi zmizeli z povrchu zemského pravděpodobně. Ne, neříkej mi to, protože si tuhle tu variantu vyzkouším v nějakým dalším ranu. Až si to budu hrát příště. Tak. Co se mi to nechal vytetovat na ruku? Ach jo. The hell is this place? Place where you can puke all over the carpet, no problem. Beggar, not chooser. Já vím, kde to je. Tady odsud jsme odváželi toho nějakého doktora, toho nějakého chirurga. Vstavil jen z toho motelu. To byla jedna z těch úvodních misí, takových vedlejšáků, co jsme plnili. Prvotních. No, nevím. Já zrovna nepatřím k lidem, kteří mají rádi jakoby hlavní hrdinky jako ženy, jako abych to hrál. Páč se jakoby do toho těžce strašně potom vžívá. Každopádně samozřejmě vím, že potom je tam možná romance právě s Judy a tak dál. Takže... A dokonce jsem si všimnul, že už modeři udělali i mod, že je ta romance možná i s chlapem. Ten mod tam už je. Jo, jo. Stačí, když si zadáš do Google a na Nexusu ti tam vyjede. Už je tam mod, který Judy zpřístupňuje i pro chlapa. Přehypovaná postava, věřím tomu, že spoustu lidí jakože se nechalo v celku v uvozovkách lacino tím ovlivnit. No. A zblbnout se pro Judy. No, hele, dobře, a když nám teda, Judy Alvarez, tak. Columbarium u North Oak. Můžeme se tam zkusit podívat.
Počkej, kde to bylo? To bylo někde tady, ne? Nic tam není. Sakra, kdybych já viděl, kde to je. Tady. North Oak. A kde je to kolumbárium? Tady. Tady. Schválně. Tady někde okolo nás, jo, Quick Travel je tady. So, feeling better? No. Proč by nám to jako psala, kde to je, když by tam nic nebylo? Proč mi zmizel ten můj bot? Aha. Já myslel, že tohle z toho je procento, nakolik já jsem vlastně schopný ovládat svoje tělo. To znamená ví, nakolik jsem já ví a nakolik je Johnny Johnny. Hey, Judy. How you feeling? Shitty, but something came to me. Gotta give yourself time to grieve, Judy. Experience all its stages. Feel them. Let them play out. Shock, anger, depression. I'd say I'm on anger. Gonna stay here for a while, too. I can work with anger. So what did you come up with? The Mox Dive, Lizzie's bar, used to be a joy house. Tiger Claws killed one girl too many, so people took matters into their own hands. Belongs to us now. Clouds could stand to get the same makeover. Hmm. You sure you've thought this through, Judy? Carefully. Haven't thought it through at all. All I know is the Mox didn't turn things around by sitting on their tanned and toned asses doing nothing. You are standing in a place of eternal rest. Lighting candles and spray painting are strictly forbidden. Yo.
Got the Mox to agree to take over Clouds. No, I'm trying to get you. Know someone at Clouds will take our side. Will you help? Fine. Got me on board. Ooh, yes. Okay, so, what's the plan? First up, we gotta talk to Maiko Maeda. If she's not with us, might as well throw our hands up in the air. Evelyn, Maiko, you seem to know your way around Clouds. I used to work there. Helped them out with their behavioral chip, perfecting it. Why'd you leave? Didn't like the vibe. Place reeked of exploitation. Maiko Maeda. Who is she exactly? Girl who unofficially runs Clouds. Good at it too. What's she do officially? She's a doll, so she's a nobody. Pan Takemura už je po smrti. Ale byl to dobrý týpek. You sure Maiko's gonna want to join forces? If I was sure, I'd be on the hollow to her and we wouldn't be having this conversation. Let me rephrase. Is there any chance she'll slap us around and shove us out her mega tower window? Of course, sure. Guess I can work with that. Nebo takhle. Když jsme unesli tu... tu mnoho, ne, tu dceru toho Mikoši, nebo tak nějak. A šli jsme za ním do toho pokoje, čtyřikrát zaklepej na dveře, tak tam vletěl nějaký sklad a vypadalo to jako, že... Teda já jsem neviděl jeho smrt. Asi tak. Propadli jsme se a Jory nám dole říkal, řekl něco, že to má za sebou. Jo, Hanako. Hanako Arasaka, ano, to je ona. A Johnny nám dole tvrdil, že to má za sebou. Takže jako, ještě nevím. Ještě klidně se může stát, že ho vzali sebou. A že ho mají někde, že ho držejí a ještě se s ním potkám někde možná jako střep, třeba. Že ho určitě, třeba ho vysáli, že jo. Jak oni mají ve zvyku. Já se celou dobu snažím. Hele, ty jsi docela pravý opak toho, co mi tady většinou různě radí. Jo? Já celou dobu bojuju, docela bojuju proti Johnnymu. Docela mi tak úplně nesedí. Jako, ta postava jako je dobrá, všechno je dobře napsané a tak dál, ale já ho nemám rád. Docela jakoby nechci dělat věci po ně. Nechci dělat jako, aby bylo jakože po jeho. Jednou to tam v nějakém rozhovoru bylo, že vlastně on je ten, co jakože účel světí prostředky. A to se mi tak úplně nelíbí. Ale prostě nebere ohledy na nic a na nikoho. A jako já jsem schopný ho akceptovat, rozumím mu asi proč, co a jak, ale jinak ho nemám rád. Rozumím tomu, co jako, co ho štve, co ho pálí, proč tak pálí, ale nesouhlasím s tím jeho postupem, prostě. How well do you know this Maiko? Too well. When we doing this? Early morning. Clouds will be closed. Hardly a soul lurking at that time. How early? Before 8. I'll be by the entrance. Oh, scratch that. The balcony above Clouds. We'll sneak in. No one needs to know we're there. On the balcony. Got it. Oh. Hey! So, jestli ji najdem nebo ne. Candles and spray painting are strictly forbidden.
Dean Russell. Why can't I talk to her? Because Mom got really sick and had to leave. But I know she's watching you from on high and that she loves you very much. Preston says that his dad died and he can still see him and talk to him whenever he wants. Because Preston's dad, he didn't go to heaven like your mom. Preston says his dad is in an even better place than heaven. He's at Arasaka. Sweetie. And he said if we had more money, then Mom could also be at Arasaka instead of in heaven. And then we could go and see her together every day. Honey, I'm sorry. Děkuju, děkuju. Tohle to byl těžký rozhovor. Děkuju. Takovýhle rozhovor víc se svým dětskem. Jako, jsou tady momenty a jsou tady kousky, kdy prostě je vidět, že to dělal někdo, komu na tom fakt záleželo. A jsou fakt, jako, jsou to těžký kalibry. Občas. I ty vedlejší mise. You again? I told you I'm not buying. Co? I'm sure. No, I'm not changing it. Tady nic není. Schválně. My neříkají, že to tady není. Proč by nám Judy psala, že tady prostě měla pohřeb? Když by tady nebylo nic. Taky si to takhle stají prohledával.
Možná, že to je nějaký nedodělek, že to nestihli dodělat. Třeba plán pro to nějaký byl. Ostatně jako spousta věcí v té hře. Je možná v plánu to měli, ale už to nestihli. Jo, oni jsou ještě nějaký tady, jo. Aha. Jsem sorry. Cihla, hele. No tak sakra, když tady má cihla, ten, tak mi neříkej, že jsem nedali Evelyn. Cihla to byl ten týpek, který ho v té laborce jsme zachránili. Takový hromotluk. Tuším, že on byl možná zvíře. Arthur Jenkins. On byl zamčený za těma dveřma a měl si možnost pustit, odemknout ho a pustit, nebo se na něj vyprdnout. Já jsem ho zachránil, jsem ho odemknul a pustil. Halo, hele, alt. Rybaty. Jo, myslím, že jo, že to bylo to s tím dum-dumem, no. Nickford. Kam? Antonio. Andrew. Antonio. Milovaný přítel a bratr.
Antonio Perales. Oho. Je to možný. Zajímavý. Ale zkus se zeptat Google. Zkus se zeptat, jestli je někde Tombstone. Je jí tady. Lizzie, Vizzy, co pak chceš? Vy? Need your help. Same spot as last time. Don't make me wait. Hmm. What is it? Hello? Lizzie? Shit. Evelyn Parker Tombstone. Jestli tady je nebo není. Google to určitě bude vědět. To nám hodně napoví. You might need to do a few more of your side quest or show up. Jo, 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 nemusíš mi to překládat, v pohodě. Ukáž. Schválně podívám. Takže to takže možná ještě nějakých pár questů pro ní budeme udělat. Možná to... Jo, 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 jo. Ukáž. Tady nějaký videjko. Jo, a na tom videjku běží... Evelyn Parker, aha, takže to je... To je... Ukáž? Ten prostřední? OK. Už vidím, kde to má být. Má být tady nalevo. A není tady. Ještě. Tady bude. Podle toho videa... Jasně. No.
Podle toho videa vlastně tady bude nápis Evelyn Parker a tady bude nějaký hologram. Takže ještě nic, no. No dobře. Máš jí tam. No, vidíš to. Tak se to tam nejspíš objeví až po tomhle tom questu medlejšáku, potom po těch oblacích. Ale jo, je to smutný. Hele, odskočím si pro pití, hned jsem zpět. To ono, ne, zase.
No to je ono. Trošičku nepřehledný tyhle ty questy jsou. Ta orientace v tom. Ale tady není Nautel Motel, ne? Ten byl někde jinde. Ten byl někde tady, ne? No možná tady. Ne, je to v pořádku. Tak si to jenom já pletu. Tak. Co pak bude chtít? Nějakou... Čověče... No hele, že scháněl jsem pro ní, aby mi vůbec něco zadávala těch nějakých 15 tisíc. A potom... Potom tam snad nějaká jedna, dvě mise byly. Ale pořádně si to nevybavuju. Lizzie, what in the... Fuck. Now I get the rush. V, I was angry. I pushed him. These fucking arms, these hands. Oh my god. You ever wake up in the middle of the night and not know who you were for a second? Or, I mean, you ever feel like you weren't really you? Guys in shreds. That's how I feel all the time. Every moment. This emptiness, this helplessness. I stopped seeing, creating. Just now, I just wanted to break up with him, you know? Tell him I wanted him out of my life. But I don't even know how, when. You strangled him, Lizzie. Slowly. You crushed his spine. I was angry. I must have lost control. Oh. So Liam really did have a reason to be afraid of you. I didn't mean to, understand? I didn't mean to! Sure. Maybe. It's all the same to him, though. So, this is about the body, right? That's why you called? Yes, the media can't hear about this, got it? That would be... Huh? The world would eat it up. A tale of the temptation to control another's memory. A grim reminder that a person is merely a collection of bytes that can be copied, reproduced. Lizzie, snap the fuck out of it. What about the body? I don't know. Do whatever. Take it somewhere. Burn it. I'll pay you. No, not doing it. Something's not right, Lizzie. No, quite the contrary. Everything's finally falling into place. Go, V, and shut the door. I have nothing more to say to you.
Dobře. Ale uklízeče nebudu jakože dělat. Pro ní to teda ne. Tak. Já pořádně žádný nemám. Kde ti je ukážu? Jo, počkej, já ti ukážu maximálně takhle. Asi nejčastěji je používaný je tady ten Trax a potom ty dvě motorky. Používám asi nejčastěji. Když teda není nikde dostupný rychlý cestování. Jako možná, že až se budu vysloveně nudit a nebudu vědět, co s prachama a tak dál, tak třeba ještě něco překoupím, ale vzhledem tomu, jak je to strašně špatně optimalizovaný a jak se blbě ty auta ovládají obecně, tak prostě toho moc nenajezdím po tom městě. Místama fakt úplně brutálně tam padají FPS až na nějakých, já nevím, 16, 17 a podobně. A to je potom úplně jakože utrpení až skoro. Jo, tady oni půjdou potom Smasherovi, že jo. Jo, a implantáty jsou některý drahý, ano. Moment. A kde jsou nějaký, že bychom si odmázli zase nějakýho toho... Nějakýho psychozabijáka? Není to nějakýho kyberpsychouše? No jo, jenomže problém je, že mě to nikam nesměřuje. A já tady v tom bordelu nejsem schopný poznat, jestli něco z toho je ten kyberzabiják nebo ne. Prostě absolutně. To je o tom jako, že jezdit vysloveně od mise k misi, trefit se, jestli zrovna to bude nebo nebude. Prostě. A na to zatím prdím. Jo,
Počkej, dáme si toho Štefana. Co to bylo? Tohle z toho si dáme. Ten stál tam vedle té tržnice. A odvázneme tuhle. Tady, no. Hey yo, limited time. What have you got? For you, bro? Best the Night City has to offer. And that would be the most Nova spec, geeked out, turned up virtue you ever seen. Man, I'm talking like transcendental. Where's it from? You got a license for exclusive distribution in Night City? Come on, man. Ain't nobody bothered with that shit. Know why? Cause the stuff I got's way too legit to be legit. Feel me? Mm-hmm. What's on the virtue? Real feeling, neuron shredding, high octane, trans-sensational, adrenaline pumping shit, yo. Your mind will blow us low, bruh. You gotta trust me on this. 16,000. To je skoro všechno, co mám u sebe. Co to je zač? No, máme uloženo, podíváme se. All right. You got my attention. Nah, knew you couldn't resist. Virtue's all yours. Couple more eddies, you could use my player. No need. I've got my own wreath. Of course you do. It's probably top shelf, latest firmware too, right? You see, this virtue's approaching vintage grade. I doubt you'll be able to run it. I'll try running on my own first. If that doesn't work, I'll be back. Hey, ain't no problem. You know where to find me. Jak si to mám přehrát? A nic. Dávám použít a nic.
Unknown file format. Great. You're right. My tech doesn't read it for some reason. Told you so! Backwards compatibility's a bitch, ain't it? So we trying out my rig? I promise you it'll fire on every damn cylinder. Of course it'll cost you a little extra. Nemám 4. Hele, že ty seš jenom nějaký podvraťák. A máš tam jenom nějaký šunt a teďka mě chceš ještě někam buchví odlákat a tam mě klepnout a obrat mě. No more bullshit. I want my Eddies back. Hey now, let's not be jumping no guns here. I'm telling you, we can run it on my rig, no problem. Oh yeah? What's next? Using your toothbrush, borrowing your underwear? Give me my Eddies back now. Damn, man. Homeboy's got anger management issues. Here. Try ripping me off again, and I'll rip out your fucking optics. Oh. A je to. To bylo všechno. Co by se stalo? Kdybych mu ty peníze všechny dal. Musíme vzít někde nějaký. Aha. Musíme vzít prachy. Ale skoro to tak smrdí tím. Takže vezmeme někde nějaký kšeftíky, aby jsme si něco vydělali. Vezmeme nějaký jiný vedlejšák a až budeme mít prachy, tak to vyzkoušíme a podíváme se na to. Ztráta času s funebrákem, OK. Tohle to ještě necháme. Jdeme za Judy. Uděláme tuhle stu. Dneska stejně bude jenom kratší stream, protože jsem začínal až hodně pozdě. Tak ještě vezmeme tuhle stu. Uděláme tuhle stu. Uvidíme, jak to bude dlouhý. Jo, streamuju každý den. Akorát dneska jsem měl teda strašlivý hover, takže jsem začal až někdy, já nevím, skoro v půl jedenáctý nebo tak nějak. Normálně začínám většinou kolem 8. Ale dneska jsem absolutně nestíhal. Takže kousíček uděláme a zítra budu normálně, by se měl mít normálně možná už 7., 8. Nevím ještě jestli ta 7., ale 8. by měla být zítra reálná už. Nebo teoreticky dneska. Ale vezmeme kousek ještě tady z toho. Aspoň kousek. Jak je dlouhá ta mise? Hele. Modesto. Jo, večer, v 8, no. Jak je dlouhá tady ty oblaka s tou Judy? Je to dlouhý? Nebo je to něco kratičkýho? Je to celkem dlouhý? Aha. No hele, tak si ji rozjedeme. Jenom se rozkoukáme. Rozjedeme si ji.
aby jsme věděli, do čeho půjdeme. Moment. Aha. Sakra, proč tady mám furt ve výběru ten meč? Než já to tady, já ho nemám vybavený. Proč mám schozeno tohle stůl? No tak budeme nejdřív na nějaký plány. A zítra už si dáme zase standardní dílku. Kam to po mně chce? Střecha, oblaka. Zítra už si dáme zase standardních nějakých, já nevím, 5 hodin, 6 hodin gameplay. Dneska prostě proto nebyl čas. OK. Rouč už taky vypadá, že se blíží. Nemám. Čověče, myslím, že nemám double jump implantát. Já mám akorát zkratování, přehřátí, vypálení synapsí, ping a nákaza. A tady to taky nemám. A tady mám titanové kosti a na nohách nemám zatím ještě vůbec nic. Protože jsem nikde nenašel nic rozumného. Tady. No, ty 45 tisícový záležitosti jsem zatím si jaksi nemohl ještě dovolit. A zatím jsem řešil jenom vlastně ty bojové schopnosti, různý, ty rychlé hacky a tak dál.
A tady máme čekat. Hey V, thanks for showing. Jsi říkala, že nekouříš, že kouříš jenom občas. Like a game of 3D chess. Don't let her derail you. You seem a bundle of nerves. I have a mind to kill the bastards with my bare hands. So yeah, you could say I'm a teensy bit nervous. Some deets about her could be useful when I talk to her, don't you think? No, leave the talking to me. How do you aim to get her over to our side? By telling the truth. About Evelyn, what happened, and why. Think that'll cut it? No. Have to improvise from there. So, in brief, I'm just here as your hustle, right? Never said that. I just know the woman better. I'm ready. Let's go. Hold on. I'll open it. Mm-hmm. Looks like you've come this way before. More than once. I have, on occasion. Easy as paella. Follow me. Judy Alvarez. I'd say it's great to see you, but I've never been one to lie. Also, I never like surprise parties, which you know. Yep. But I even know why. Thought you'd hit rock bottom when you joined the Mox. Guess you've managed to stoop even lower now. Consorting with a persona who is very non grata. Yes, V. I mean you. Co je zase? Guess it left a lasting impression. Good. Paid you one visit, and you remember me. My job, among other things, is to remember unsavory customers. Naturally, I take it upon myself to deal with them, too. Now, how am I to deal with you? Don't mind me. Just here to blend into the decor. That's no reason. Why come at all? To make sure Judy gets what she came for. Jude would have had a better chance without you. Judy has a proposal. About clouds. Wanna come back? Done. Always valued your skills, you know that. Just don't get why you had to drag this loose end in here. Stop treating dolls like meat and I'll consider it. But first things first. Clouds needs to be taken from the Tiger Claws. Okay, look. It's clear what happened to Ev was traumatic. Huh? I was convinced you didn't know. That girl was asking for an unhappy ending. I was just surprised it took so long. We gotta do something! Or everyone'll end up like Evie. Woodman raped her while she was unconscious, then sold her like she was so much scrap. Yeesh, you've always been unstable. Okay, since you seem more reasonable, care to explain what this is about? Judy's idea. Think about it. It could work. Well, well, Jude. See, you found a true and loyal fan.
You aware what Woodman did to Evelyn when she was desperate for help? You sit by, let that happen? Tiger Claw bosses rule this place. Know how much I mean to them? About as much as you two and your problems mean to me. Reed, negligible. Doesn't it make you wonder why you even work here? Gonna pretend as if you two weren't ever here. For old time's sake, Judy. Literally moments from now, security's gonna figure out you're here. Got two options. Go out the way you came in, or get thrown out. And that's not a threat or figure of speech. Just a friendly heads up. Had enough. I'm leaving. Smart move. And so you don't think I'm brushing you off completely, Forrest will be on the maintenance level in a couple minutes. Alone. I'm not your enemy here. And I didn't ask for your opinion. You picked the wrong side, Maiko. I'll be the judge of that. Seal. That went smoothly. You totally blew us off. You know what I think? She's scared stiff. She'd have lots to lose if things went sour. Everything, in fact. So she'll just let things go on as usual? No, byla příjemná. Byla. Haló? No. Co jsme to tam sebrali za kvér? Smrt a daně. To je název. Bonusové poškození odrazem, šance na elektrický šok, násobit poškození. Ale nic moc, kromě názvu nic moc. You two have a history? Way back, yeah. I think I just felt lonely. Like everyone in Night City. She was different then. So was I. Can't trust people that see everything as a numbers game. Line between patting you on the back as their friend and planting a knife in you as their enemy is down to a decimal. I know. Right there with you, I... Well, used to have a big crush on her. Took me a long time to realize who she really was. But still... Honest or crooked, we need her. Just think, could have gone diving this morning. A little unwinding do you good. Do me good too, actually. I wouldn't have been unwinding, not exactly. Got an idea buzzing in my head, working it, but can't say if it'll amount to anything. Yeah, you, a deck chair and a Mai Tai with a cocktail umbrella? Somehow I don't see it. No. Me in the deck chairs, me mulling over coulda, shoulda, wouldas. Something I avoid right now. Kama? No, tak povídej. Co je s parkama?
navýšit. A nějak asi vůbec nepotřebuju. Jako investovat ještě do těla jsem nějaký bodíky, jo. Já zatím jsem byl v pohodě. Uvidíme. Jestli něco víc nainvestujeme někam sem. Ale já se snažím, hele, drtivou většinu fightů se snažím hrát pěkně z dálky, přes sniperku, přes heky, takže jako já přímýho souboje mám vždycky akorát, když mám nějakýho toho bose. A to nějak většinou přežiju, nějak většinou zvládnu. A nějak mě to zatím ještě extra netrápilo. Ale ještě budeme mít spoustu vedlejšáků a tak dál, něco maličko ještě pozbíráme, tak třeba tam ještě něco nasypu. Sure he's gonna be there. You met Michael. If that prick still works here, it's cause he follows her orders pretty damn precisely. Well, what do you want to do? I want somebody to unload lead into his face till there is no face. Somebody? Fine. Want you to do it. Fortunately, after their rescue and don't have an ounce of sympathy for that motherfucker. So, we going there? Damn straight. Let's end them. We'll take the elevator. Quickest way. Maintenance level. The proposed base will be subdivided into three areas: industrial, scientific, and residential. You know what's worse than a corpo? A wannabe corpo bitch. You mean Maiko? Piece of work, that one. But I'll give her credit. She's dead on about your chances of pulling this off. In New Mexico and Oklahoma, a new bout of unrest has erupted in the wake of suicide blasts at NUS bases. Tak, udržba. In a swift reprisal, NUS forces carried out a series of bombings on Texan airports in Wellington and El Paso. Both sides have expressed a desire to avoid further escalation of the conflict. Bookies have put the odds of a full-blown war. Jo, já to za chviličku taky uložím. Každopádně, hele, díky za toho saba, díky za toho hosta, díky za návštěvu a pokud budeš teda chtít přijít, tak zítra počítám tak nějak kolem tý 8. to nahodím a budu zítra pokračovat. Každopádně se měj, dobrou noc. Hello. Where's Maiko? Why'd you fucking call me here? Evelyn's dead. Come here just to tell me that. That's fucking kind of you to remember. Here. Go light a candle. When Evelyn needed help, you raped her. Could have also broken her neck. Hung up her head like a chandelier till it started to rot. Instead, I took her to a ripper. Was due a little something in return. Okay, modest. She should be grateful. And so should you. Here's my token of gratitude. They heard something. Oh, it's a
Tak, tohle tu nerozdecháš. Už. Punch the ground floor to get out of this place. Vehicles suffered damage. The nomads have failed to open them. Reinforcements called for the attack site. Almost felt like the world would be a better place once he died. And the feeling, it was so fucking strong. Including veteran of the Unification War and Crimson Heart recipient. You know, revenge isn't ever really worth it. People want to believe it'll be the miracle pill for their grief. But that's not how it works. Nah, idiot move. Tak. Gotta get back to Maiko with something big. Appealing to her sense of justice wasn't big enough. Maiko only works with specifics. Tak, tady ještě si uděláme jeden screen. We get it together. Tak. What's up with you? We get it together. Tak. Zmizela. Aha. A minute there. Thought you were about to call it quits. V. I go for days tuning virtues in a basement. Know what the chances are of somebody blowing my head off down there? Minuscule. Same as Maiko's empathy. Unlike you, I don't put myself out there. But this ain't over. Not yet. You know, I'm also partial to specifics. Uh-huh. So that's what matters. How many you'll drop, how much ammo you'll use, how many eddies it'll get you. Art and dreams of freedom can't be everyone's food. Sometimes, you gotta deal with the dirt. So, what now? Gotta think. We need more bodies, that's for sure. I'm gonna talk to the dolls. I'll call you when I've got something. See you later, V. And thanks. Wait. Tak to bylo celkem rychlý. Tak jo, přátelé. Tady to uložíme. A ukončíme. Dneska to teda byl trošičku kratší streamec. Než normálně. Protože jsem prostě neměl čas. Ale zítra bude snad všechno zase v pohodě.
Takže... uloženo. Takže jo, přátelé, já vám děkuji za návštěvu, přeju vám krásnou dobrou noc, děkuji za novýho Sabíka, Modestovi a uvidíme se tedy zítra, potažmo dneska večer, viděl bych to nějaká 7., 8., spíš kolem tý 8. bych to viděl radši, a tím slibuju dřív, ale tak nějak snad kolem tý 8. by to mělo v pohodě být. Takže jo, pro dnešek všechno, mějte se hezky, dobrou noc a zítra večer, potažmo dneska večer zase. Ahoj.